Takže čaute lidi, já jsem Petros a vítejte u nového videa z Fortniteu. Už jsem dlouho nenatáčel, teď už zase budu. Jsem menší přestávku takzvanou. A dneska jsme tu společně. S Mikim, takže čaute lidi. A my teď budeme prostě hrát Fortnite a bude to prostě o Fortniteu vždycky. Ne vždycky, ale často. A užijte si video. Určitě dejte like, odběr a sdílejte to dalším. A tak. Takže vybere nám tady host, Miki. Tak, jdem. A já bych šel Salty, hele. A nebo bychom teoreticky mohli jít Pleasant. Já bych šel to Salty. Tak, abych šel tak to Salty. My vyskakujeme. Neletíme na to. Jestli je zdáme, asi. Budem se snažit na výhru, no. Když to úplně jako nevidím, tady. Ale... Zkusíme. Ze zkoušku nic nedáš. Tady to hlavně jako bude rozehřívací to video, naše první. Z Fortniteu. A... Prostě budeme to chtít vyhrát, jako samozřejmě ne úplně první hra z Fortniteu, samozřejmě už jsme to někdy vyhráli, že jo? Jo. Že tak třeba... Vidíte náš level. No to je pravda. Taky jsem důl, určitě s náma video třeba z LEGO Fortniteu, nebo z kreativu. Ne, kreativ ne, to je lepší. Okay. Ale něco takovýho no, prostě uvidíte. Prostě s náma Fortnite. Samozřejmě. Prostě Fortnite. Občas tady Péťa, to už bude v jeho rukou, udělá třeba Valorant, samozřejmě já budu psát pod komenty taky. Budu sledovat každýho video. To zkoušíš. To je Smuranda normálně, bodyguard tady. Strašně vezmu pampu. Čekaj já. Jsme se natrefili, co bylo takové. Já jsem se trefil. Myslím, že, ale dal jsem mu čas. Dívej, bafnu. Záda. Dobrý, bafnu. Co se nestalo? Střih. Kroky. Kroky. Zvedej. Lídám. Kde? Nebo ťoura si. Určitě, kámo, to by už střílel. Prosím, až mám Brox, kamo, medkit. Ne, pozor, kde tým nejde? To nejsou bažouři. Ne, jsou. To jste měli můj aim. Ale... Jako trošku. Trošku. Andes. O, bandáže, kam, sorry, ale já si jednám skoro celý, jako když se nemáš hátka do sva. Jo, máš víc. Teda my. Už jsem nebyl dlouho ve škole, no. Vyšel ze stryku. Baťa už je tam stříl. Tak, okej. Baťa už jo, tak to ty sundám určitě. Jdem na to. No tak to určitě. Hej, díko. Jo, tady bandáže, kámo, pro tebe. Nice. Máš jenom big nebo meníčka? To je moje! To je big. Hej, čorko. Kámo, jo, už můžeš mít full. Jak můžeš mít full? Já mám právě big, že jo. Prosím, jeden? Prosím, meníčka. Jo, mám jeden big, jenom. Ne. Ten jetpack, jestli chceš? Já ho nepoužívám. Jo, jetpack, já ho používám. Já ne. Zhodně na vybíhání. Já vždycky já mám takový problém se dostat k čestu tam. Aha, děkuji. Teda. No, kdyby jsme natáčeli, tak bys mi to zatrla, co? Cože? Kdyby jsem měla fall damage, tak já bych to líbil. Kámo, my už máme 6 skillů. Ty! Co? Máš 6 skillů. Jsi trošku... Mě ukazuje, že má tým 6 skillů, ne my. Nevím. A jo.
Ale taky máš, jako, mě taky jo, ale... No dobře, mám těch 16. Ale mám full dřív než ty. Může, já nemůžu najít miničko. Ká. Hele, aimbot. Tady, já už toho mám. Se vezmu. Dobré ráno. No jenom jedno, jo. Pojď. Ne. Kamo, dva bigy, kamo, já nevím. Ne, nebudu se topit. Auto. Se to nemluvíš, že? Dobrý, mluvíš, můžeš. Dík. Kde je to podělané auto? Se nás bálo, už tady není. Bálo se mě. Aha, kroky. Dobrý, kamo, neumře. Můj aim jste lidi neviděli, já potřebuji se rozehrát, víte? To jinak nejde. Kde je ten druhý? Tamhle je. Dobře. To je magi! To byly korunkáči! Ne. Viděl se. Myslím, protože tam, dobře, tam to než dojdeš, tak to. Tak to zmizí. Jako Harry Potter. Už máme 8 kilů. Máš 8 kilů. Kolikrát ti to mám připomínat? Sakra. Ty jo, já jsem nic za ní nemusel dělat. Vidíte to? Stačí mít dobrýho svého teda co? Aby vás prostě zachraňoval a dával vám korunky free. Kamo, co to? Co? Nic. Co? Nic. Co se tam stalo? Nic. Nic se nestalo. Aha, ty jsi myslel, že tady to je big? Ne. Ještě něco horšího, no to jedno. Co? No konečně. Nic, kámo, už ti to říkám. Dobře, no. Já to hodím no, sám. No dobře, vpadl jsem skoro na full damage. Joha. To není tvoje fáro, já vím. Ne. Co jsi říkal? To je jasně, že je moje fáro. Jo. Určitě jsi zakoupil v shopu. Kamo! No pojď. Mňam. Co? Love duchy. Čeká hru Fortnite na Ghostbusters. Tak co, kde jste, hoši? Kde jsi tři? To je Hades. Dobrý. Konašek, oh můj bože, kill. To už jsem rozehraný, že? Ne, takhle hraju vždycky. Cože? Ne, kecám lidi. No, tak tady to byl bokec. Tak rád, že na ten. Byl. Věřte mi. To vážně byl kec. A sorry za laga lidi. Co tam máš? Juhu! To chci. Oh, dar. What the fuck? What the? Kde? Kam? Proč? A proč? Kde? To jsi byl ty? Nebyl, kámo, to by ti neubral. A proč tady furt healujem teda, když... Já nevím. Byl asi Boťor, já ho nemůžu najít. Jak Boťor, když to po nás házel? A utmeš to, že nemáš. 26 nebo. Podle mě v tom době, ale... Bebe. Je, sorry. Je, děkuji. Velmi pěkně. Go, hobičky! Hobičky. Tady jsi i kokonat, protože to ti dá taky, že jo? Go, net. Čorko! Volný, já volný místo. Já taky. Dej mi ho. Umlátím tam tyčí. Díky. Už jsem myslel, že jsem vzal ten salát. Takže, hop. Tamhle, joha. Jo. Tam jdeme. Bych šel tady. Šel abyt. Holy Hedges. Mhm. Máš jistá, jo, tam ve vnitř. Koukej, jo. Okej, jo. Pojď sem, jo. Jsi porota, já jsem modelka, jo. No. Jsem porota, já jsem modelka. Pojďme. Pojď. No, okay. Jsem porota, ty jsi porota a já jsem modelka. Pojďme. Jo.
hodnotím 50 tisíce. A čekaj, a takhle? Milion. Cápci. Ale to jsou cápci už, pozor. Mm-hmm. Vlastně to tak dupe jako cápci. To, kamo, já nevím, kde je cápek, kde je bot, kde je to. No, to nevím nikdo. Show Ariana Grande. Už mám plno. Plný, papka. Pojď sem, já to už máš full budget. Přesně tak. O, to byl hráč. Možná. Máme líto, takže vůbec. Pop. To je hráčka. Wow. Kámo, to teda není hráč, tady jo. Jdu, prosím tě. Proč máš kolo? A jo, nevadí, že mám kolo minus, stává se. Jo, stává se. Dívej, co mám já. Takže teď se takže tankuj. Kam jsem dok nebyl zabitej? Nechci tam jít? No, já jsem za ně. Zóna není zeď. Věděl jsem, že to řekneš, ale to je jedno. To je jedno, že není zeď, já se jí bojím. A nechci tam to lambo? Kámo, to není rozbitý. No dobře. A no, to vyjde zóna někde tady, jo. Takže lidi, a takový zajímavý. Přesně tak. Zajímavé. Hele, pro některý, který ještě neví, tak ukážeme juiceovou lokaci. Pojďme na růžovou, juiceovou lokaci ukážeme. Pro některý, který neví. Třeba který byli na dovolený, nebo byl třeba u babičky, co je týden. Tak si kouknou první na mentálné, kámo, na mě. Ne, na nás. Nejdřív to nejdeme vyfajtit další. Ale nejdřív to tady můžu samozřejmě vyfajtit. Tak. To sápka má jedno. Vím. Ne, nahoře. Nice. Ty, já jsem jí vybral. Kamo, dej mi ten byk. No co, já jsem chtěl grappler. Tak ho jdeme ukázat, co dokazuje. Já čekaj. No, nepotřebuju. Jdem. Dem. Označí, protože já... Označená. Jo, tam. Jedem tam, ježišmarja. No, jedu. Bude nám rychlostí světla. Rychlostí světla. Tak. Na 250 metrů mám ještě. Už tam se, že se, co? Já všude kolem mám u sebe kroky, že? Tady můžete slyšet kousek z Lucid Dreams. Písnička Lucid Dreams. Jestli to bude slyšet. A tamhle ten Juice WRLD. Tam je Juice WRLD, lidi. Poslouchejte. Ten můžete mít rift. A ten už jste připravený na lajku. Tady je Gold Chesta, což mi je spíš lucky, tak tady nebývá. Je tu svůj. Yeah. A tam se fajtí, a takže bychom tady se... A tady je healovací to a my jenom je tam. Gold Chesta. Kámo, dvě Gold Chesty. Já jsem tak daný na to. Ještě záda. A co botil. Ukaž hlavičku, no aspoň to líp. Dostal na bílý. Kde jsou ty good chesty? Ty modílci. To jsou jenom pod modílky. Já vím. Kamo, tady jsou jenom good chesty. Já musím budem padat, tady jsou jenom good chesty. Myslíš? Je to náhoda? Náhoda, že nejdu ještě good chesty, jo. Co si dá? Ne, to je normálně.
Můžu to zase už je vysátá. Hele, tady je rift, pojď do riftu. Já už dám prostě na to městečko. Nebudu prostě jenom. Bojím se, že tam nevíde zóna, ale. Jo, to by nejde tady. Vítr se fajtí. Už po mě střílí, ty nemají aim. Jako já. Nemám, jsem jen nechal. Já vezmi. Ty jsi to teď trefil. Že máš lepší. Nebo na to nebrončit. Už jenom přejdi. Přesně tak. Jdu tam v autě. Jedno solo je. Nebo jsou všichni solo. To jsou ty tvoře. Nejsou všichni solo. Tady je jeden kámo solo. Pomoč mi! Tady byl jeden solo. Pomoč mi! Jdu. Pomoč já, hoce, pošlo mi. Kámo, dostal 95, jdeš na něj. Jdu, snažím se. Počkej mě, co se to tady je? Krak? Už byl dál, dál. Má na mě to šorgan. Je to tam. Je to tam, jdeš. Tady na ty nemokávkají video, přesně tak. A já a příště doufám dáme 10, nebo prostě někdy dám 10 korunek. Já už je mám. A tak jdeme. Tohle, a tohle z tohohle videa bylo všechno. A uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.